My jsme se před 2 týdny účastnili v Liberci festivalu pro postižené i pro zdravé, takže jsme si role spravedlivě rozdělili. Byla tam odborná porota. Chválili nás samozřejmě, ale říkali, že jedna kytara by mohla tak trochu vynikat. Tak jsme to teda zkusili, které písničce bude opravdu vynikat. Já si myslím, že všichni shodneme na tom, že zůstaneme při té klasice, kdy budeme hrát stejný akordy, stejný rytmus. Písnička Vločka pro Tomáše Kluse. Měl jsem silné utkání, chtěl jsem jít do lovaní, vločku, která letěla kousek od mého těla. Došlo mi však zápětí, že vločka, když nebem letí, padne, jde mi na kabát, zařeje se a bude tam. Já mám hůzu ze smrti, to mě vločko rozteklá, přivolněj než do pekla. Vločko, nárostřil jsem, vločko, nepadej na zem, je horká, slaná od slzí, splaneš a mě to zamrzí. Tak stál jsem, jak na nadkraje, a bál se, že mi dostaje, a ona, celá promzlá, promysla jen do pastlá. Pak se mi začala dát, úplně se rozplývá, a mě světla naděje, že po smrti dobře je. Pak se mi začala dát, úplně se rozplývá, a mě světla naděje, že po smrti dobře je.